Ano, seš můj sen. Ale můj sen je můj sen. A můj sen musí dělat, co já nařídím, a okamžitě. A moc si mě nežádej, já se nezdám. Totiž já se nezdám, ty se nezdáš. Totiž ty se nezdáš. Ty se zdáš. Kdo? Nebo kdo se zdá? Co mě lezeš do snu? Já jsem se chtěl jenom pozeptat, komu je zde spíláno, kdo, proč tady hubuješ? Proč se mě chceš zdát ty, když se mě teďka zdá tady Maruška? Tak vidíš, teď tady byla a zmizela. Kvůli tobě, to je tvoje vina, Maruško! Kde je? Maruško! Kde, kde seš? Maruško! Maruško! Je pryč! Je pryč! Maruška! Maruška! Jo. A když už se ti zdá, která se ti zdá? Co ti myslíš, která se mi zdá? No Maruška, jině Maruška se mě zdá. Tak co je s tebou? Je ti zle nebo co? Někdo mě nechá! Někdo mě nechá! Ven, tajtrlíku. Já jsem tajtrlík, ty jsi tajtrlík. Tady se hádáš s křesem. Čepice ti vstává na hlavě. Svíčka mě zhasla. Někdo mě tady lechtá a já jsem tajtrlík. Za první nevím, co to je, a za druhý mě to uráží. Jdu pryč. A já se nesmím zeptat, která se ti zdá být královnou. Ta paličatá ne. Ostatně, až si to princové rozhodnou sami. A pojď mě zasnout tu svíčku tady. Tak co je? Slyšíš? Bude to. Dobře. A pryč! To je sen. Nejhloupější sen, co znám. Já vím, co se z toho probudím. Chci se probudit, chci se probudit, chci se probudit, chci se probudit. Co se? Probudit se. Dobrou noc, tatínku. Pak jste limonádu vývoje. No a? Jan, Saudona, Bim Bam.